No, měli bychom si něco úkolovat. Já si myslím, že by to bylo dobré. No, už je stejně noc, tak já půjdu domů. Jo, ani nemám obrovský kovářský oblečení. Kovářský. No, půjdu spát. Nic. Večer si nic nechci. Vypnout pojistky. Jo, dobrý. Ještě nahoře. Ještě tam svítí. Ještě svítí. Tak jo. Zavřel jsem ledničku. Jo. Já se zdala, že byla otevřená. No, jdeme dolů na snídani. Jdeme na zemi. No, mám trochu hlad. Musím zapnout ještě pojistky. Ještě se půjdu podívat. A pak půjdu si dát. Jo. No, už jsem. Já si jdu dát teď snídaní. Dobrý. To by bylo. Jo, dám si oblečení. Jo, a ještě se jdem podívat. Tady mám taky steak. Nepotřebuji se jdu podívat do baráku. No, do dalšího bytu. Mýho pronajatýho. Dřevěný meč, obušek, na to nepotřebuji. Už jsme tady. Super. Dobrý den. Dobrý den. Nějaký divný pozdrav. Tady kolik to pater. No. A tady máme kabát, čepice, boty. No, tady si můžu dát tady toto. Meč. No, to stejně půjdem dolů. To tady nebaví. No, půjdu do práce. No, bez práce nejsou koláče. Jdem si oblečení. Musím si vzít novou kovadlinu za chvilku. No jo. Počkej. Halma. Boty. Toto jsou kovářské, že jo? Ano. Tak se ještě přesleču. Jo, takhle mám vypadat. Když jdu kovat. A dělám si čepici. Zamlžuje mi to zrak. Meč. Tam asi nic nezbyt. No. Jo, mohl by jsem. Čekaj. Jo, koval, ale. Jak to prčit? To nejde. Stejně za chvilku jsou Vánoce, aby jsem šel teda pryč. Takže to nemá cenu ani chodit už někam. Takže já si jdu dát oblečení normální svoje. To dám sem a jdu pro stromek. No jo, já nemám sekiru. Musím si pro ně zajít. Co s tou sekirou? No.
Jo, jdeme pro sekiru. Já musím zadržet celý strom a pak mi musí vypadnout. Jo, to je ono. Sekira. Třeba by jsem boumil. A tam nemám. Tak počkáme, než vyroste. Ale jaký si mám vzít? Takže tady jsou stromečky, ale jsou takový. No, já bych si koupil. Si možná koupím někde tady. Nikdo tady není. Podívat třeba tam, jestli tam nikdo není. Dobrý den. Máte stromek na koupení? Máme. Ale musíte přijít až zítra. Zítra vám ho, kde to chcete? Tady u bara. Dobře, naschledanou. Je, to je stromek. No to bude dobrý Vánoce. No. Tak ještě ty járky, ale to musím počkat na Ježíška. Ale co ty tady? Já bych ještě jel do druhé vesnice. A musím si vzít vozík. Jinak tam nedojedu. Jupi. Ježišmarja, to si nesundal ten oblek kovářka. No měl by jsem se sundat. Jo, mám ho někde v kapse, ne? Podívám, ne, nemám ho. Tak já se převleču nějak. Tak já se nějak Jo, takhle mám vypadat. Aha, jo. Dobrý. Tady to nějaký. No tady asi stromky nebudou. Ale to je jedno, jdeme pryč. A jdu za to pěšky, jak nepojedu vozíkem. Ale mohl by se mi do velkého města. Tam někdo říkal, že tam jako, nevím. Někdo mi říkal, že můžu jít do takového velkého města, kde do města. Tak já si schovám věci a jel by jsem. To potřeba nebudu. Jakože na můj dům, co je v New Yorku. Já jsem se tam měl podívat. Tak jo, pojedu. Tak si vezmu auto a pojedu do New Yorku. Do Vánoc a pak z Vánoc pojedu do Zesem. Tak jsme dojeli. Ach jo, dobrý den. Tady je můj dům. Tady, jasně. Jo, jdeme na něj. Jupi. Tady je můj dům. Jo, to je můj. Tady nemáme. Jsem tady dlouho nebyl. To vypadá všechno takový. Jo, tady to už je luxus.
Tady jsou zakotveny. A nic to je jedno. Jo, tady je bazén, jupi. Ale půjdu si podívat jenom do města. Najdu do hospody. Musím do své staré práce ještě. Taky jsem zapomněl. Hop. Hop. Teď pojedu vlakem nebo čím mám jet? Ne, tak vlak tady jaksi není. Není tady náhodou. Ne, tady není práce. Kde je? Už jsem zapomněl. Teda, co? Ne, tady taky nepracuji. Počkej, kde jsem to pracoval? No, si nemůžu nějak vzpomenout, nebo? Počkejte. No, tady jsem taky nepracoval. Co já vím, jsem pracoval. V důlu. Ne, v důlu jsem... Počkej. Ale v důlu jsem... Pracoval. Jo, pracoval. Ale pracoval jsem ještě v jiné práci. Tak tady jdu. No ale já tady jsem nepracoval. Ale jak pracoval jsem tady, pracoval můj děda. Ale... Jen... Počkej. Ne. Tady ne. Jo. Tady. Tady. No fakt už jsem jel. Tak tady je nějaká rodina. Tady taky ne, jo. Je divný. Jsem pracoval. Tak tady jsem pracoval. Co já vím. Co? A tady jsem pracoval. Jasně, už jsem ho našel. Konečně. Ale a nic nevyčtu. Hrozný. Probá práce už na ně ani počítač. Teď se staví do mě. Jaký divný. Sněhulák. Ale vozík. Jdem. To nebaví tady hrozně, to je blbý. A pojedu zase asi zpátky. Co tady je? Udiště. Pojedu zpátky asi. Jdem na letiště. Kde je to letadlo jako? Jo, to auto. Tady by mělo přiletět. Ale auto jsem si nechal na nádraží. No, nechal jsem si ho poblíž ve městě. Ve městě. No jo, ve městě, ano. Už jsem v letadle, konečně. Z toho letiště to byla velká cesta. A už jsme tady. Jdeme. Fuj. No. Jsem šel domů.